Když jste ráno vstali, šli jste si vyčistit zuby a podívali jste se do zrcadla, co jste viděli? Okamžitě si vyberte nějaký cíl. Ať už chcete být kulturista, profesionální vrhač šipek, potapěč nebo profesionální opalovač se na slunci, je to úplně jedno. Hlavně si okamžitě něco vyberte. Cesta k úspěchu nikdy není a nikdy nebude jednoduchá. Pokud budete ale nadále sedět doma, nikdy se k vašemu cíli nedostanete. Ať už je váš sen jakýkoliv, vy proto budete muset něco udělat, abyste se tam dostali. Vy můžete prohrát všechny bitvy, které chcete, ale nesmíte prohrát tu se sebou. Vy nesmíte nechat vyhrát to vaše druhý hnusný, schnilý, líný já. Prohrajte všechny bitvy, které chcete, ale tuhle v žádném případě. Ať chcete být profesionální kulturista, fotbalista, hokejista, nebo i kadeřník, nebo popelář, vy musíte vidět každý zrnko rejže, každý gram masa, každou vteřinu na ledě, každou vteřinu na fotbalovém hřišti, každou vteřinu přes času při stříhání anebo vyvážení odpadku, je to úplně jedno. Vy to musíte vidět jako nutnost, jako potřebu. Pokud to neuděláte, pokud vám uteče to jedno zrnko čehokoliv, jedna sekunda čehokoliv, vy jste prohráli, vy nemůžete prohrát. A nenechte si ujít ani sekundu vašeho času, nenechte si ujít ani gram, ani jednu sérii, ani jedno opakování. Teď okamžitě vstanete a půjdete, protože máte svůj sen, který nenecháte, aby vám utekl. Vy dokážete to, co chcete, budete a všechno si splníte, protože nejste měkký, vás to bude bavit, budete spokojený, splníte si svůj cíl. Jděte, běžte teď! Hned! Hned!